Pane Bože, děkujeme, že můžeme pracovat na našich vztazích, i na našem manželství, i na tom, co všechno si nám velmi daroval. Ty prosíme je teď o to tvé požehnání, které, o kterém toužíme. A na tebe očekáváme a dej nám je srdce otevřené. Amen. Takže tohle téma se ukazuje tak, co známe z pastorace, jako velmi závažné. Krásné i náročné, protože jsme se v poslední době setkávali s tím, že dost párů zkrachovalo na tom, že sex nefungoval. Překvapivě. A až jsme byli někdy šokovaní. Nicméně, ještě bych začal tím, že měl jsem jeden pastorační rozhovor, seděli jsme v nějaké kavárně, povídali jsme si a ta žena řekla, že vlastně s mužem nejsou už leta a zároveň říkala, tak velmi touží po té mužské energii, jo? Ale prostě tam se zlomilo citové pouto. A tam, kde se zvláště u žen zlomí citové pouto, to tam nefunguje nic. Ani to nejen, zdánlivě to nejjednodušší, jako je sex. Protože ženy jsou poněkud jinak nastaveny než my muži. Toto je citát. Židovská moudrost, která říká, když se muž se ženou milují, ani pán Bůh se nedívá. To znamená, že je to opravdu jako tak osobní a intimní věc, že ani pán Bůh do toho vlastně nijak nezasahuje. A není předepsané vlastně vůbec nic a záleží na tom, jak se ti lidi domluví, co je pro ně přijatelné, co není přijatelné. Takže jako opravdu vlastně jako je potřeba vědět, že v tom je opravdu jako velký díl svobody. Mně se ten citát líbí, nevím jak vám, ale představa, že žiju neustále pod dohledem a kontrolou, zvláště v oblasti sexu, je docela jako svazující a vlastně brzdící. I nejen ten prožitek, ale ten fakt toho, že jak si i řekneme, že partnerské vztahy jsou vlastně primárně sexuální. A jak mě před časem poučil jeden psycholog Jeroným Klimeš, že nám může prožít dobrý sex, když je uvolněná. Představa, že jsme neustále pod kontrolou, někdo nás dozoruje a hlídá. A teďka se nerouhám učí pánovou, byť by to byl pán Bůh, tak to může být svazující. A je pravda, že jsem měl jeden pastorační rozhovor s jedním mužem, kdy prostě ta žena, on byl úplně nešťastný v tom, jak ona ho totálně omezovala ve jménu té své duchovnosti a naprosto mu nedovolila nic jiného než misionáře, ale prostě, jo, bylo to takové jako velmi, velmi rigidní a vlastně neuspokojivé, jo, takže když se muž se ženou miluje, ani pán Bůh se nedívá, tohle přísloví se nám opravdu jako zalíbilo a není to o bezbožnosti, ale o tom, že pán Bůh respektuje naši svobodu a dává nám zakoušet, tak teď jste tady vy dva manželé pro sebe, tak spolu buďte a buďte spolu krásní. A za dveře ložnice nikdo nesmí. To je opravdu místo, které by mělo patřit manželům. A já taky ze své pastorační praxe jsem zjistila, že když se narodí děti, tak se často stane to, že maminka se upne na děti a partner pro ní přestane vlastně existovat. A zažila jsem mnohokrát, a vůbec to nechápu, že ty děti, už školní děti, spí s maminkou v ložnici a tatínek je vysvědčen kamkoliv jinam, do obýváku, do dětského pokoje. Prostě jako najednou úplně ten vztah se naruší úplně takovým pro mě nečekaným a nepochopitelným způsobem. Je to ale potvrzení vlastně i té židovské moudrosti. Že zkrátka dobře je čas intimity muže a ženy a ten, ať je opravdu za zavřenými dveřmi, ne protože se tam děje kdo ví co, ale že je třeba k tomu mít čas, prostor, klid, a tím pádem i radost. Vše začíná v rodině, ale je těžké o tom mluvit i s dětmi, nevím, jak to máte, či měli jste vy, jak ho
hovořit s dětmi o sexu, ale my ještě zmíníme sexuologa křesťanského, katolíka skvělého, Slavoje Brychcína, tak ještě vám ho představíme, tak ten říká, já jsem měl tolik přednášek pro mládež, pro manžele, pro rodiny o sexu, měli 5 dětí spolu, ale informovat o tom děti to nechal manželce. Takže to prostě tenhle odborník, par excellence, bohnické léčebně tam měl už v důchodu, tam měl ordinaci a tam lidé mě hledali pomoc, mluvil s nimi o tom, ale doma o tom mluvit s dětma, to je velmi těžké a mě to taky vlastně nešlo. Takže to nějak zachraňovala taky u nás manželka, nevím, jak u vás to zachraňujete, vy, jestli vůbec to téma nějak otevřete, tak to pak můžete, můžeme si o tom popovídat. To, vzhledem k tomu, že to teďka filmuje všechno, tak asi nebudete úplně free všem mluvit, tak uvidíme, co. Jenom bych řekla to, že vlastně ty děti, přestože nejsou účastny jako těch našich intimit, tak ale přesto vidí, jak se k sobě chováme, jestli se políbíme, jestli se prostě obejmeme. Jo, to jsou všechno věci, aby ty děti věděly, že tohle není špatně. Jo, že to do toho vztahu patří, že to je prostě vlastně hezký, že si můžeme projevovat vztah i tímto způsobem. A určitě obecně známá pravda, že dokud se v dětech neprobudí hormony, tak pro ně je to naprosto záležitost věcná, jako Pythagorova věta, o které se možná ještě zmíníme. Jo? Takže vlastně my máme problém, ty děti problém vlastně žádný nemají. Ale i v církvi o tom se jako složitě mluví. Vím, že třeba jeden můj kolega o toho tématu se v kázání často dotkne a potom jako je v podezření, že si něco řeší. Jako, jo, proč o tom jako často se toho zmiňuje, jo? Co si asi řeší. Tak pro nás kazatele je určitá jako obrana to, že já si za kazatelem nic neřeším, já kážu Boží slovo. Jo? A když nás tomu Boží slovo přivede, no, tak to taky jako nějakým způsobem zmiňuje. Nicméně v církvi to opravdu bylo velké jako tabu a jsou takové jako výroky, že teda bohužel děti se rodí, protože hold rodiče u toho prožívají rozkoš. Jo? Rozkoš byla vnímána jako hřích, jako v té historii. Ta církev to někdy přepískla v tom ohledu, že vnímala, že otázka sexu je vlastně otázka hříchu. Tak to naštěstí doufám, že máme už tuhle dobu za sebou. Nicméně o tom otevřeně mluvit je důležité, protože měl jsem rozhovor s vedoucí dorostu, a ty děti kladou těm vedoucím dorostu otázky, například typu, co je to orální sex. Vedoucí dorostu je svobodná, že dítě to prostě zná už ve škole, jo, a tak dál. Takže a teď je třeba se jako nezardít a odpovědět věcně, ale jakmile se z toho udělá jako něco jako tabuizovaného, tak to dítě vycítí, ono to vlastně nemá problém, ale dostane do sebe problém, že teda tady se děje něco, co asi teda není tak úplně v pořádku. Takže zkusme i zvážit v našich sborech a s mládeží a dětma, jak o tom nakonec přece jenom se naučit mluvit tak, že to je prostě krásný dar a je to hold jako s dobrým vínem, jo? Buď ho dobře použijeme, nebo se s ním oženeme, že? Máme dvě, možná nevím, jestli je víc možností, jo? Tak. Bible a sex, to jsme se taky zapojili do té naší přednášky, do toho semináře. Ploďte a množte se, první přikázání, tedy mějte se rádi, milujte se a dělat co nejvíc, jinak řečeno. Jo? Takže já moc nemám rád, že když se používá termín, že Pán Bůh vynalezl sex, mě to tak nějak jako ten terminus technicus nesedí, ale Pán Bůh nás stvořil s touto úžasnou dispozicí a my všichni jsme plodem této dispozice. Že? Tak. Byli nazí, ale nestyděli se, to je v Biblii hned na začátku a není to vůbec ale informace o erotice a sexu. Je to informace o tom, že si můžeme dovolit ten luxus nemít mezi sebou bariéry. Luxus, že nemusíme se před sebou stydět za to, jaký jsem,
jak přemýšlím, co cítím, po čem toužím. Nebráním se, nechráním se před manželkou, jo? Mám o svobodu vstoupit do její blízkosti a ona mě nezraní a já nezraním jí. Jo? A to se přirozeně v otázce milování a sexu jaksi symbolizuje nádherným způsobem. Jo? Takže kdykoliv ve Starém zákonu čteme o nahotě, tak to není o... Není to z 90%, možná 95% o sexu, ale je to o tom luxusu, že se nebráníme, můžu si dovolit být bezbraný a bezmocný a je to bezpečný svět, jo. Tak to je vlastně úžasný. No a pak z knihy přísloví, teda z knihy Píseň písní, čteme takový vlastně nádherný popis, když se musí ženou milují, jak to vypadá. Jeho levice je pod mou hlavou, jeho pravice mě objímá. Když žijou manželé, tak kdo by to neznal, že jo? Takhle to prostě je a je to v bezpečí toho světa, jak nás Pán Bůh stvořil. Ovšem, čteme v Biblii příběhy různé. Samozřejmě, že to utržené jablko nebyl problém sexu, jo? Ale přece jsme to tady použili vlastně jako symbol, protože dost často se trhá zakázané ovoce, které může mluvit o nevěře, může prostě mluvit o hříších, které se sexem smžel s tím souvisí. Ale myslím, že to souvisí i s tím, že vlastně když přišel na svět hřích, tak že to zasáhlo i oblast toho sexu. A že jako to, co mělo být dobré a kde ti lidi si měli opravdu absolutně důvěřovat a být k sobě otevření a nestýdět se, tak se vlastně něco stalo. A myslím si, že to je dobře si pamatovat, protože i my jsme tím hříchem zasažení a vlastně i naše oblast sexuální tím může být zasažena. A bývá, že jo? A bývá. Tak tady jsme vybrali několik známých biblických příběhů, které ukazují, že ta deformace lidství se žel dotkla i té oblasti sexu a lásky muže a ženy v tělesném projevu a samozřejmě psychickém, duševním, protože v Písmo svaté neodděluje zvlášť jako ty tělesné hříchy, které jsou extra hrozné a pak takové ty duševní. To jsme až v teologii začali rozlišovat a ještě se toho dotkneme, protože to je velmi taková delikátní věc, ale Abraham, Sára a Hagar najednou, tam nešlo o žádné přestoupení tehdejší morálky a norem, ale přesto, že ten Abraham si udělá dítě se služkou své manželky, bylo to právně v pořádku, ale lidsky tam nastaly obrovské problémy. Tak Dina a Šekem, sestra 12 Jakobových synů. Vlastně hrozný příběh úžasné zamilovanosti, že ten Šekem kdyby zamiluje, že jo, tak s ní spí. No a pak to vedlo k vraždám, kdy teda nakonec i ten Jakob nemůže těm svým dvěma synům požehnat, protože se těch vražd dopouštěl, teroristy a tak dále. Takže to, co známe z filmů, úžasná zamilovanost, romantika a tak dál. A Bible nám tady ukazuje, jak to říkal můj strýc kdysi, že Starý zákon je putinka plná krve, jo? Tak to tady taky vidíme. Juda a Tamar. Zase zajímavý příběh, kdy Tamar teda byla zoufalá, Juda se nechová podle levirátního zákona, tak ona holt se převleče za prostitutku a málem teda ji upálí, ale zkrátka dobře, úplně jiný příběh. Pomocí sexu ona se dopracuje svého práva spravedlnosti. Jako neskutečný úplně, dneska bychom to ani nechápali a rozhodně vidíme tady najednou z Bible, že ty příběhy nejsou mravní poučení, jen tak jako laciným, jo. Josef a žena Potifarova. Popravdě řečeno, jako mladý kluk, když jsem byl, a nebo když jsem ještě nějak jako chlap, tak toho Josefa obdivuju, že
nějaká zřejmě krásná žena se mu nabízí. Skoro by jako bylo se mohlo říct, by byl blbý, kdyby tohle využil, jo? Ale on byl opravdu zbožný a doplatil na svou mravnost. Doplatil na svou zbožnost, že skončil na 2 roky v kriminále, nebo nakolik. Takže to, že se zachoval slušně. Takže zase se ukazuje, že ten příběh, tady najednou nějaká tato žena ho chce svést a on hold ukáže něco, na co ukáže charakter a nevyplatí se mu. Takže vidíme, že přímá linka mezi tím, že budeme charakterní a že se nám bude dobře dařit, vždycky neexistuje. David a Batšeba, to je známý příběh toho, kdy David měl příležitost, které zneužil, a Batšeba se nebránila, což je taky hrozné teda vlastně, takže my s mýma kamarádkama i za to odsuzujeme. Ano, až když jsme sloužili na Smíchově, tak mě se mi otevřela jedna sestra ze sboru oči, že tu Batšebu nesnáší prostě. Že ona jako, ona byla v městě, měla křičet, že ji chce někdo jako zneužít. Nakonec. Ale je to vlastně zneužití moci, že jo, ze strany toho Davida. On byl král, jako a jako bránit se králi asi není tak jednoduché, ale i my, že v dnešní době můžeme cítit všelijaké vlastně, to není pokušení, ale prostě jako dostat se do stavu, kdy někdo, kdo má nad náma nějakou moc, pro nás prostě vyjede, že jo. Takže jako tady je jako něco, co vlastně my můžeme v tomhle příběhu si říct, jako takhle to nechci. Ale v církvi se to občas děje, že se zneužije autorita kazatele, faráře, kdy, já to teďka řeknu na rovinu, jak jedna moje sestřenice to říká, sloužil, až zjistil, že souloží. Jo, prostě, jo, nastane nějaký přenos, nastane nějaké porozumění, nějakého citové pouto, které, a oni to v té situaci prostě nezvládnou, a pak, a kdyby se to třeba řešilo hned nějakým pokáním, a pak to jede dál. Takže není to neznámý příběh, který je nejenom v Bibli někde popsán. Amon a Tamar, zase známý příběh toho, kdy vlastně muž nezvládl svoji touhu, ale když se to stalo, tak najednou zjistil, že tohle jako fakt ne. A protože si byl vědom toho, že to opravdu překročil jako nehezky, tak došlo tam k nenávisti vlastně k té Tamar, že jo, což je hrozně smutný příběh a znamená to, že vlastně člověk opravdu jako stejně ví, jak ty věci mají být. A když to poruší, tak pak to dopadá tak, jak to dopadá. Slyšeli jsme skvělou přednášku o manželství, o rodině, jestli to má šanci, a tady vidíme, že se ty hříchy děly v rodinách. Většinou. Takže to je jenom zajímavost. Takže tady vám představíme sexuologa Slavoje Brichcína. Když si toto jméno vygooglíte, tak můžete dokonce najít v televizi, myslím, ČT2, křesťanský magazín, nebo už je to několik let, o něm půlhodinový pořad, nádherné svědectví věřícího člověka, který zakládal napřed v Budějovicích sexuologickou poradnu, jako křesťan, aby křesťané měli kam zajít, protože to je delikátní téma. Mám problém a teďka jako na koho se obrátit a jenom pastorace, kazatele nebo faráře, farářky nemusí stačit, jo? To si řekněme na rovinu, jo? Na všechno mi duchovní nestačí. A tak je potřeba někdy odborná pomoc a on věděl, že se ostýchá a to on mi zakládalo v 50. letech. A pak pracoval v Praze a měl 5 dětí a jedno dítě mu umřelo na rakovinu, druhé dítě mu zabili na přechodu policie, 19-letou holku, hrozný věci, statečný chlap, statečný člověk. Takže to jsou citaci. Sex působí nejen věci potěšující a milé, ale také velké maléry. Toho takhle jako citujeme. A on totiž byl soudní znalec. A byl zván, už je tady muž, ale byl zván právě k těm všelijakým deviacím a situacím, které prostě by lidi jako nezvládá, neumíme si pomoct a tak dále. Jo. A jenom třeba, když bych ho citoval u nás, přednášel na Smíchově, říkal, že závislost například na pornografii je velký malér, protože se to blbě léčí.
tak například, že tak se musí třeba dávat nějaké hormony, které sklidní toho dotyčného většího muže. Takže například, jo, to je jenom citace, že závislost na pornografii je velký malér. A můj kamarád grafik nám dodal tyhle obrázky, protože si myslím, že ty obrázky taky mluví. Když je sledujete, tak můžete najednou zatím číst tu odtažitost. A těch obrázků tam bude víc. Že sexualita se netýká jen našich genitálií, ale celého člověka. Je jasný, že člověk prostě neodpáře to, že mám blbou náladu, protože mi něco ošklivého řekl. Nebo se mi stane, že někdo jako váš partner vám jako řekne něco třeba o tom, jak vypadáte, jo? Nebo nějakou takovouhle poznámku. A vždycky se to vydaří, jo? To je jako dostat tu jako myšlenku z hlavy je pak strašně složité, takže vlastně se to týká opravdu celého člověka, jak já mám nastaveno, co jsem si přinesla z domu, co jsem viděla jako dobré nebo jako nedobré, s čím já mám dobrou nebo špatnou zkušenost. A tohle všechno vlastně se projeví v tom sexu. Jako není možný jako ten sex úplně oddělit, jako pokud žijete v manželství, vůbec ne. Jo? Jako pokud by to byla nějaká prostitutka, tak tam asi se to dá řešit úplně jinak, ale o tom vůbec nemluvíme. O tom nemluvíme, manželka je vězeňská kaplanka v kriminále, tak ti vězňové dobře vědí, že sex s prostitutkou je pouze za peníze a to je úplně jiná disciplína než partnerství. To vůbec jako neberu, jako že by se tam vlastně jednalo o nějaký sex. To vůbec nejsou manželce nevěrní vůbec. Jo, ale je to zajímavé, jo? Svým způsobem na tom něco totiž je, protože tam je oddělena sexualita od normálního života, což je samo o sobě nenormální. Jo? Ale my v manželství nemůžeme oddělit toto jako zvlášť sex a tady zvlášť děláme to. Jo? To všechno, celý náš život je propojen. A jak znovu připomínám, Pán Bůh nás nestvořil jako hříšní těla, který mají v sobě svatou dušičku, že jo? Ale jsme prostě komplexní bytosti a ta sexualita prostě bytostně patří k tomu našemu životu a tak dále. Takže se na ní dívejme takhle pozitivně. Tři roviny lidské sexuality Slavoj Brychcin zmiňuje. Jednak partnerská, to vidíme, že ti lidé prostě nachází někoho blízkého, s kým můžou být blízcí. Sociální, rodí se děti. A potom osobní, no, přesně tak, snižuje to napětí. To znamená, máme v sobě tu sexuální tenzi, tu potřebu. Jak jsem už zmiňoval tu ženu, která říká, já tak toužím po té mužské energii. Jo? Takže tři roviny lidské sexuality, tak jak Pán Bůh nás stvořil, jsou to odborné poznámky a zároveň hluboce duchovní. Jak Braňa zmínil tu paní, že, tak vlastně to je úplně jako takový fakt krystalický příběh. Jo? Prostě ona má doma manžela, jo? Ale nemá ho ráda. Jo? Takže jako nejde oddělit sex od toho, prostě jak to mají. Ale je to složitý, takže sexualita proměňuje sobce v člověka schopného žít v partnerství a rozvíjí schopnost vztahu a lásky. Prostě a dobře, ono to totiž někdy je na hraně tak, že hrozí, že ten muž si to s tou ženou prostě udělá a to je sobec. Ale pokud toto není, tak se vzájemně musí sladit, musí spolu vlastně najít cestu, jak muž učiní ženu šťastnou a žena muže učiní šťastného. A najednou se ukáže, že ta sexualita není o nějakém jako sprostém libidu, které se chce jako vybouřit, ale že to je obrovská příležitost vlastně zažít něco, čemu my říkáme, když totiž máme přípravu na manželství, mimo jiné taky tam je oblast sexu, ale nejen. Tak jedna z zásad vždycky říkáme, no, žena má vždycky přednost. Jo? Žena má vždycky přednost. A u sexu to platí rovněž. Jo? Nejednou ten chlap, který my chlapi dovedeme mít v tom rychlý většinou, jo? Tak když si osvojí to, že tahle oblast proměňuje chlapa v sobce schopného rozvíjet vztah s druhým člověkem, tak najednou je to úžasné bohatství.
toho vztahu. Takže zase krásný citát sexuologa Slavoje Brychcína. A tady máme Jakuba Bučína. Jakub Bučín to byl psychoterapeut, který původně byl katolickým knězem, ale své kněžství opustil, oženil se, měl s manželkou 3 děti a pak velmi rychle zemřel na rakovinu slinivky, když to nejmladší dítě bylo ještě předškolní. To bylo jako velmi smutné, ale on opravdu byl velmi moudrý, jednak studovaný a jednak opravdu teda měl velký cit pro lidi. Možná právě to bylo i to, proč se rozhodoval být knězem původně. A on vlastně mluvil o tom, že co je zásadní problém vlastně manželství je jako co se týče toho sexu tlak na výkon. A jak dělal toho psychoterapeuta, tak my jsme z církve bratrské, říkal, člověka z církve bratrské poznám na první pohled, to je samý výkon. Jože, vy jste více luteráni, my jsme více kalvinisti a my jako máme jako tu práci jako dost jako vysoko. A ještě když já jsem kalvinista ze Zlína, jo, tak tam ještě ten duch z Baťův, jo, tak to je jako práce non plus ultra, jo, takže my jsme ani děti nevychovávali k pracovitosti, oni jsou oba vorkonici, jo, to je prostě. Tak, ale jako Bučín, a to se nám moc líbí, říkal v těch přednáškách, že sexualita něco zrcadlí, to znamená, že sex, erotika, to, co muž se ženou prožívají, vlastně ukazují ještě na něco ještě dalšího nebo úžasnějšího, jo? Že nejde jenom o to spojení těch dvou těl. Jo? Takže no, spíš taky ukazuje vlastně to, že jako to, jak my se chováme v sexu, znamená to, jaký my vlastně jsme, jo? Jako něco to zrcadlí. A on právě říkal, že by to mělo zrcadlit schopnost člověka prožívat emoce a být spontánní a uvolnit se a nemít vše pod kontrolou a nesnažit se o výkon. Protože jakmile člověk má pořád takové napětí v sobě, tak ono to pak nebude fungovat. A možná jste zažili z vlastní zkušenosti nebo od někoho blízkého, že páry se snažili o dítě, nešlo. Pak se rozhodli pro adopci a jakmile měli to miminko adoptovaný doma, tak žena otěhotněla bez problémů, protože už tam nebyl vlastně ten tlak, aby se něco stalo. A v tom sexu je to vlastně stejné, jo? Prostě když člověk se moc snaží, tak není schopný žádné jako spontánnosti, protože potřebuje pořád někde jako jo, tak splnit něco. Ano, ano, a teďka jako je třeba si říci, že za všechno nemůžeme, jací jsme, ale že musíme na sobě pracovat. Jo? To znamená, já jako třeba mám hodně problém vyjadřovat emoce. Manželka po mně chce už 38 let, tak vyjadřuji emoce. A no, já ještě, pak, co jsme spolu chodili, takže a já pak, když jako vyjadřuji negativní emoce, tak je nespokojená. Takže musím na sobě neustále pracovat, abych vyjadřoval emoce. A je pravda, že v té oblasti sexuální erotiky je to jedinečná příležitost, kdy člověk najednou může se nějak uvolnit i ten, komu to normálně nejde, jo, nebo tak snadno nejde. Další záležitost, co zrcadlí sexualita. Schopnost člověka vstoupit do blízkosti, což znamená, že možná si pamatujete z nějakých přednášek, že jako když jste s člověkem, kterého znáte, ale není vám úplně blízký, tak přirozená vzdálenost, co máte od sebe, na paži, že jo? Ale když jste někým, koho fakt máte rádi, tak toho si pustíte blíž. Takže jako opravdu vstoupit do blízkosti znamená, nemá před tebou žádnou bariéru, jako nechci tě mít na délku paže, na distanc, prostě chci, abys byl v mojí blízkosti. A k tomu je jenom taková zajímavá poznámka, kterékoliv dítě si vezmete na klín. Kterékoliv dítě, cizí, je to úplně jedno, když na vás koukne, usměje se, tak ho klidně vezmete. Takže tam ta blízkost vlastně se dělá naprosto přirozeně, ale člověk, který dospívá, dospěje do dospělosti, tak ten už na tu distanci. Dokonce ty děti se sami rozhodnou vám skočit do náruče, neptají se ani, jo, a je to vlastně normální, ale ta oblast sexu je mimořádná v tom, že naprosto s nikým nemůžete jít do takové blízkosti.
samozřejmě s dítětem vůbec ne, ani s rodiči, s nikým, jo. To znamená, že manželství, které, ještě to řeknu jinak, aby se manželství stalo manželství, tak naši starší bratři ve víře, a nejen oni, říkají, mluví o konzumaci manželství, tedy o sexu. Jo? A když nenastane konzumace manželství, tak je manželství neplatné. Když se stane, že prostě vlastně nakonec k sexu by vůbec nedošlo, to manželství vlastně není. Proto je dobré si říci, že když se muž se ženou milují, to slovo konzumují manželství je takové jako trošku zajímavé, ale vlastně tvoří něco, co je dobrý božím jako záměrem s člověkem, co buduje ten vztah, a s nikým nemůžeme být tak blízko. Proto taky nevěra muže či ženy je tak strašná jako rána, protože tady ten druhý partner vstoupil do blízkosti někoho, kam vstoupit prostě nesměl. Takže ne, že to je zakázaný zákonem, ale že to je úplně protilidské, jo? Protipartnerské, brutálně zraňující. Jo? Takže asi tak. Co ještě zrcadlí sexualita? Schopnost vnímat a naplňovat potřeby partnera. To je to, že partner někdy to řekne, ale mnohdy to neřekne. Takže vnímat něco je strašně důležité, protože nevím, jak to máte vy ve vašich vztazích, ale já teda taky nejsem úplně otevřená. A asi to souvisí s tím, jak jsem byla já vychovávaná, jak to bylo u nás doma. Já mám rodiče rozvedené, že oba měli jako mimo manželské vztahy, než uzavřeli další manželství, že jo, s těmi partnery. Takže vlastně jako pro mě to bylo pořád něco, co vlastně je tak trošku podezřelé. Takže jako, abych já si přesně řekla, co chci, no to byste ze mě nedostali, kdybyste mě rozkrájeli, jo. Takže jako musí být částečně jasnovidec, protože jinak to prostě nebude. Ale jako při samotném sexu se nám o tom ještě daří, jakž tak mluvit. Jakž tak. Ale všimněte si toho obrázku, který není zvolen náhodou, nebo jen tak, jo. Prostě pomáháme si po těch schodech nahoru, abych řekl nejenom k orgazmu, jo, ale prostě někam se ke společnému štěstí. Tam jim pomáhá muž té ženě, pak žena muži, jo, a jo, jdou spolu nahoru. Jo. My, když máme svatbu, tak dost často většinou oddáváme spolu, Janíčka tu svatbu řídí, já ukážu, pak jako tak spolupracujeme u toho. U nás ještě teda není ordinace žen, tak to nás čeká, ale velmi si užívám, že říkám, že svatba není vrchol, na který jste vystoupili a pak už to půjde jenom z kopce. A myslím si, že v oblasti sexu to je úplně jasné. No, že to na začátku prostě není na vrchol, že? A je potřeba jít nahoru. Takže tak. Takže tohle zrcadlí sexualita. A ještě něco zrcadlí. Kvalitu partnerského vztahu a momentální stav muže a ženy. Když se podíváte na ten obrázek, tak on je takový jako celkem vypovídající, teda každý v tom samozřejmě může vidět něco jiného, ale jako zjevně ti lidi to mají každý trošku jinak, že jo. Ona má nějakou svoji starost, on má nějakou jinou svoji starost, dohromady jim to nejde, každý kouká na druhou stranu. Takže jako pravda je, že ten partnerský vztah prochází taky všelijakýma záhybama a vším možným, přichází tam únava, když se narodí děti, tak člověk je extrémně unavený a znovu jako najet na nějaký normální životní rytmus třeba trošku trvá. Takže jako to, jak my žijeme i sexuálně, znamená, že vlastně něco to popisuje. A zajímavé je, v tomhle bych jenom připomněla, že ti naši přátelé, terapeuti a psychologové mluví o tom, že pokud spolu lidi nejsou jako tak často, jak by bylo v jejich věku normální, takže je potřeba zbystřit. K tomu se ještě dostaneme, ale ten obrázek by stál za to jako čtené. Já si říkám, proč se nepomilujou? Tam je taková mladá holka, kluk, asi ještě, proč spolu nejsou? Jo?
najednou co ona, co si řekli, nebo co, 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 protože jí vlastně nic nebrání a přece spolu nejsou. A to si myslím, že není tak úplně ojedinělá zvlášť. Kolik je hodin? 18. Tak. Různost prožívání, tak to je. Jo, to je M jako muž, že jo, vymín jako žena a muž vlastně je schopný oddělit sex od lásky, žena za normální okolností rozhodně ne. Takže žena se odhodlá k sexu, až ví, že toho manžela nebo partnera opravdu tedy chce a pak to teprve půjde a může to tak. Tady jsme u toho, že my muži jsme na výkon většinou nastavení a ono se nám to jako někdy nepodaří. Protože, takže s tím něco musíme udělat, jo. A ještě různost prožívání, tady je schválně ta žena, to si myslím, že je zase krásný obrázek, manželka vám to popíše za sebe, vy to čtete, prosím. Že různost prožívání emocí, že člověk není zodpovědný za své emoce, které prožívá, ale je zodpovědný za to, jak s těma emocema nakládá, a to je jasné, jo, to je prostě jako já, jak mám ty muže v té věznici, tak jim vždycky říkám, pánové, podívat se můžete, ale nesmíte čumět, že jo, prostě, jo, protože na tu ženu cizí, protože jakmile člověk překročí tu hranici a čumí déle, tak už tam začnou chodit ty myšlenky. Ale tady takže jako když se podíváme na ty emoce, je to vlastně stejný příběh, jo, prostě jako ty emoce, já můžu být někdy naštvaná, můžu být unavená, můžu být zamilovaná, můžu být uplakaná, protože něco a jako nemusím vlastně to brát tak vážně ty svoje emoce, protože přejdou. Jako emoce jsou většinou jako na chvíli a pak se to změní. Takže pokud jako s těma emocema budu nakládat tak, že už budu do konce života naštvaná, tak nepomůžu ani sobě, ani partnerské. Ale je dobré říci, že vlastně ty emoce jsou v pořádku. Ale emoce jsou v pořádku. Jo, který nemá emoce, je psychopat. Co s tím uděláme, že jo? A tady zase jako by stálo za diskuzi a na to už nemáme čas, že je možné to jiskření roziskřit, jo, kdy najednou zjistíme, že nám to nesvítí, ale existují cesty, jak to zase rozhořet, ten plamen. Jo, ono tam opravdu je důležité vlastně si uvědomit, že ten sex opravdu souvisí s láskou, jo, že vlastně vyjadřovat si tu lásku i těma pozornostma. Vím, co má rád, prostě bílou čokoládu s mandlema, jo? A když mu ho koupím, tak on ví, že jsem na něho myslela. Jo? A znamená to, nezapomněli jsme na sebe, máme se rádi, jo? Zas ví, co já mám ráda, přinese mi to. Je to prostě hezké, dá se to. Zázvorka. Tak muži musí být muži a ženy musí být ženami. Ano. To je jako dost zásadní věc a ještě taky další. Nesmí se ztratit já a ty. Dost často se říká, třeba i při svatbě, už to nejseš já a ty, ale už jsme my, jo. Což je se hezký, ale jakmile se ztratí já a ty, ta ženskost a mužskost, tak už nás to nezajímá. Pak přijde nějaká jiná ženskost nebo jiná mužskost a je na problém zaděláno. Takže muži musí... Přitom to vůbec nemusí znamenat, že si budou nevěrní, jo, ti partneři, ale to, že vlastně jako někdo jiný pro mě začne být zajímavější než partner, je problém, potenciál. Tak tohle přeskočíme, to by bylo jako na dlouho, ale můžeme si o tom popovídat, ale toto taky přeskočíme, to jsou příběhy, ale my už nemáme čas, že? Máte ještě 20. No tak dobře, tak jestli máme ještě čas, tak aspoň citát od Vaniera, to je kontroverzní katolický kněz zemřel, který sám se dopouštěl zločinu v této oblasti, ale na druhé straně o tom psal zajímavé věci a to je pozoruhodný, sexualita je na hraně. Vždycky byla, vždycky byla. To znamená, i ten král David, takové požehnání od něho jsme vzali a on tady taky z té hrany spadnul. Jo? Genitální sexualita je znamením lásky a přátelství daru společenství, proto se týká celého života. Sexuální vztahy představují vrchol a oslavu jednoty. Krásný citát. A
A tady jsme navždy odpovědní za to, co jsme k sobě připoutali, jak píše z Exipre. To znamená, že jakmile konzumujeme to manželství, který máme spolu sex, tak jsme zodpovědní, připojili jsme partnera k sobě tak, jak nikoho jiného. A teďka vlastně na to můžeme stavět. Jo? Takže darované tělo se pro druhého stává drahocenným, to tělo milované. Takže jak manželka říká, jako když Křivohlavy říkal, že 32krát má muž říkat ženě za den, jak je úžasná, nádherná, a ona muži, jaký je chlap, jo, tak to není nadsázka. Když se neustále chválíte a chválíme a vyjadřujeme obdiv, ono se to, když bych to tak jako teďka jako řekl, ono se to i v té posteli jako vyplatí, projeví, jo, že prostě jakmile jste si sebe jistí tím, tou láskou toho partnera, té partnerky, tak je to úžasné. Tak. Zmíníme pár takových příkladů, s kterými jsme se setkali vlastně při své pastoraci. Manželský pár, kdy jako ta žena vlastně dělala tomu muži matku, ačkoliv on o to nestál. Takže on byl pořád pod kontrolou, pořád ona jako ho se snažila tak nějak dostat do nějaké škatulky, pořád ho vychovávala, takže jako tohle opravdu tady nebylo dost dobře možné, takže on samozřejmě pak zareagoval na svádění nějaké své kolegyně. Takže jako si mohl vybrat, jestli bude mít vztah s matkou v uvozovkách nebo s milenkou. Co myslíte, jak to dopadlo? Takže žena má být milenka, manželka má být milenka muže, jo, to je jasné. Muž, který nezvládl sex, to je taky velmi časté, žel i v církvi se s tím občas prostě setkáváme, kdy najednou ten muž zahne manželce, ale chtěl být s manželkou, zůstat i s rodinou a neumí, už se připoutal jakoby k oběma ženám, nějak divně. A je to strašný jako problém, ještě se dovíme, co s tím, jo. Muž bez zájmu a žena, která sex potřebuje, i s tím jsme se setkali, jo. Není to tak obvyklé, spíš je to naopak, že žena jako přestane toužit po sexu třeba i z hormonálních nějakých důvodů a podobně, ale tady v tomto případě to byl opravdu muž, který nechtěl a ta žena se dlouho, mnoho vlastně měsíců nebo let dokonce snažila jako s tím něco udělat, včetně odborné pomoci a on nezareagoval, prostě jako to pořád nezajímalo, takže taky to nedopadlo, to manželství, rozešli se a teprve až ona vlastně navázala další vztah, tak on se probral a najednou i chtěl zpátky, už to taky nevyšlo. A jak řečeno, sexualita mnoho zrcadlí. Když spolu muž a žena nejsou dlouho a není to důvod extrémně, jak se zdravotní a tak dál, tak to zrcadlí prostě velký problém. Muž neschopný rozhodnout se mezi matkou svých dětí a milenkou, zase to byl další příběh, ale téměř dokonalý pár, ale pak se objevila zase milenka. A tady je zajímavá věc, co jsme s pastorace vypozorovali, že vy ženy dokážete mít dlouhou svatou trpělivost. Dlouho. A pak se to zlomí a muž milenku nechá, chce se vrátit k manželce a už jsou zavřené. A i když ta církev, ten sbor na tu ženu tlačili, ty bys ho měla odpustit, ty ho musíš vrátit zpátky a tak dále, to už prostě nejde. A tady je třeba, aby se i při té pastoraci to vnímalo komplexně. Jako kolik měsíců, nebo třeba i let, ta žena dává šanci. A ten muž pak jako nakonec jako k tomu dojde a chce během měsíce se vrátit zpátky. Ja, takže to jsou jako, vy ženy máte velký obdiv, co všechno jste dovedete vydržet s náma chlapama. Ale pozor na to přestřižené citové pouto, že pak už jako, myslím, ani párem volu. Nevím, jestli pán udělá tyhle zázraky, možná někdy jo, ale chtít po Bohu, ať ty zázraky dělá. Ty zázraky bychom měli dělat v tomhle případě my chlapi včas. No, ale jako pravda je, že my jsme mluvili, že s těmi
partnery oběma a říkali jsme, že jediná jako zcela teoretická možnost by byla, kdyby jako on ji znovu zbalil. Jo, aby tam znovu vznikl vlastně ten vztah, ale ona už se nemohla zbalit. Už byla dlouhodobě zklamaná. Tohle je jenom odstrašující příklad, který taky z ekumeny známe, no, ale to prostě už není, naštěstí to není tak časté. Ale je to tak, že ta žena se totálně zklamala v manželství, tak pak začala praktikovat úplně jiný typ vztahu. No, tak. A teďka, my jsme dost spolupracovali, když jsme vedli odbor pro manželství a rodinu s Jeronýmem Klimešem, který je v mnoha ohledech velmi mimořádným jako člověkem vzdělaným a zkušeným a dost jsme od něj načerpali. Tak. To je vlastně, jako když přikázání, nevím, jestli jste četli Slunce svítí všem od Reichta, tak on tam má desatero pro děti vysvětlené a vždycky tam má nějakou takový citátek, kterým vysvětluje vlastně jednou větou to přikázání. A tady, že jo, nechci zložit, nebudeš škodit sexem. Což mi připadá jako opravdu moc hezké vyjádření a říkal ten Jeroným Klimeš tedy, že ten sex je potřeba kultivovat, že nemá se tím sexem škodit, protože vlastně to zasahuje hodně intimní oblast, že jo, vlastně jako když se poškodí ta sexualita tím, že opravdu znevážíme tělo druhého partnera, nebo ani sami o sebe nedbáme a něco vyžadujeme, takže to má opravdu vlastně jako takové dalekosáhlé následky a ne dobré. Kdybychom teda, když zmínila Luďka Reichrta, tak on zase říká, nevezmeš si lásku, říká Hospodin, kterou jsem ti nedal. Ano. Jo, to je nescizoložíš, jo. Nevezmeš si lásku, kterou jsem ti nedal. Jo? Krásný opis. Sex se chová jako jabloň, proto je třeba sexualitu prořezávat, aby nesla dobré ovoce. Tedy neuříznout u kořené a jako ji odložit. A je to i u vinné révy, je to obzvlášť krásné, nevím, jestli máte rádi dobré víno, ale dobré víno je tehdy, když se ta vinná réva hodně prostříhá. A je jí jakoby vlastně trochu méně, ale o to je kvalitnější. A myslím si, že to je sexuality v manželství, to má fungovat taky takto, že se vlastně kultivuje tato oblast vztahu. Refraktorní fáze, to je zajímavé, jestli jste střelci, tak refraktorní fáze je ta, kdy vylítne ten náboj a než se do té komory dostane další náboj, tak tam vy se můžete rozhodnout, jestli vystřelíte nebo nevystřelíte. Čili když se dostanete do stavu, kdy vy víte, že je nějaký problém a teď vám to dojde, tak v té fázi, kdy vám to dojde, tak musíte udělat nějaké opatření. A když ho uděláte, tak je to opravdu něco, co děláte s chladným rozumem, nejsou v tom emoce, ale je to tak, že pokud vy víte, že třeba se vám líbí nějaký kolega, tak když vám dojde, že se vám opravdu líbí a že by to mohlo jako se dostat o nějaký krok dál, tak to znamená, že já prostě se s ním nebudu potkávat, nebudu chodit do jeho kanceláře, vyhnu se. Jo, protože když to neudělám, tak ta emoce mě pohltí a za emoce nejsem zodpovědná. Jinak řečeno, snížená citlivost na podněty. Taky u feťáků je to známé, když si prostě aplikují heroin nebo něco, tak vlastně to ta závislost jede, ale v určitém momentě, a my to známe z jezení, když jsou třeba ve vazbě, tak najednou prožívá vzťah a tak dále a teďka nejsou v té akutní citlivosti na tu potřebu té drogy a oni se můžou začít rozhodovat, co s tím životem udělají. No? Jeden vězeň mi říká, to je první pane Matolík, co jste mi inteligentního nebo rozumného za půl roku řekl, že já vlastně teďka mám možnost v klidu si rozhodnout, co v životě udělám. A teďka ta sexualita je opravdu taková, že se stává, když například žena nechválí často muže, což u nás není už pravda, já jsem přechválený, ale známe to z pastorace, kdy žena je stěžovavá, kdy žena neustále toho muže uzeluje nějak, vyčítavá a tak dále. A to je nezlobte se sestry, to je fakt velký problém. Tak potom, když nějaká krásná kolegyně řekne, pane Matulík, vy jste ale jako strašně šikovný, úžasný,
tak já bych na to zareagoval v hlavě, to já vím, že ona mi to říká denně. Ale pokud mi to nebude říkat denně, tak já zbystřím. A tady se zapálí jiskra, kterou jsem já ani zapalovat nechtěl. Jo? Ne, že ona je vina, ta kolegyně, že zapaluje jiskru, možná mě chce, jo? Ale zkrátka dobře si musím uvědomit, že když je tady opravdu kolega nebo kolegyně nebo někdo z církve, kdo by mě přitahoval, tak musím s chladnou hlavou včas udělat opatření, jinak se stane pruší. Sypat písek do soukolí hříchu, říká Jeroným Kliveš. Jo? Včas prostě vzít ten písek a do těch ozubených kol to narvat, aby to skřípalo. Abych neměl radost, že se s tou ženou zase potkám a že to třeba z toho něco bude hezký. A jako to teda neplatí jenom k sexu, to sypat písek do soukolí hříchu, do všeho. Jakýkoliv hřích se dá tímto řešit. Nedostatek pozornosti a frustrace, to je prostě to je veliký problém, kdy vidíme, že ta sexualita souvisí s celým vlastně životem. Jo. A Jeroným Kliveš říká, že když jsme hodně mladí, že jo, a teďka ty hormony s náma lucujou, tak dost často jako to třeba zvládnem, nezvládnem, ale když jsme, nezlobte se, v našem věku, jo, tak nevěra bude zřejmě problém nějaké frustrace v manželství. Ne to, že jsem si nevěděl rady s hormonama, ale že to vztahuje nějak, že strádám jako v mnoha jiných oblastech a teďka najednou je někdo, kdo mi ten cit, tu citovou nádrž chce naplnit a tak dále. Takže toto je zajímavá věc, měli jsme tuhle přednášku v jednom sboru a pak jeden bratr se mnou dlouho mluvil, jak ta onania je hrozná, jako hrozný hřích. Jo. Zkrátka dobře, Jeroným Kliveš říká přesně toto. Klasická křesťanská rodinná morálka se mnohem více váže na sex, než na fungování vztahu. Více řeší onany, než ironii. A teďka si zkusme jako představit, jak často řešíme ironii. Ponižování, takové zesměšňování, takový ten povýšený nadhled. Jak je přijatelnější, že jako někdo někoho pomluví, nebo o něm něco řekne ošklivého, než to, že se dozvíme, že prostě někdo má nějaký problém. Že s nevěrou třeba. Nebo že shodím toho partnera nějak před druhýma, jo, a tak dále. Jo, takže i toto jsme zařadili do toho našeho povídání. Manželský dluh, to je terminus technicus, který jsem já slyšel poprvé od Jeronýma Kliveše. Je to přesně to, co říká apoštol Pavel. Žena nemá své tělo pro sebe, ale pro muže. A muž nemá své tělo pro sebe, ale pro ženu. To znamená, že já musím zaplatit dluh, tedy tu touhu mé ženy. A žena musí zaplatit moji touhu. Jo? Ne doplatit, ale jako... Takže bolest ženy je mužova bolest a touha muže je ženina touha. Píše Jeroným Kliveš. A to je vlastně ryze křesťanské, ryze kristovské. Nádherné. Jo, tam je to přesně napsané, že partner má pamatovat na to, co trápí toho druhého. A i když to jeho netrápí, tak vlastně má pomoct tomu partnerovi, aby se té bolesti zbavil. Frekvence sexu, tak řekněme u takových jako středně mladých lidí, říká po 3-4 dnech. Ale to je jedno, jako teďka, v tuto chvíli, ale ta poslední věta, to už Janička jednou tady citovala. Že čím více ta frekvence sexu vzdaluje, tím více je třeba zbystřit pozornost. Takže když zjistíte, že vlastně už si ani nepamatujete, když jste spolu byli naposledy, tak tam je fakt potřeba si říct, co se děje. Jako jsem moc unavený, mám toho moc, jsem v nějakém dlouhodobém stresu, je tam nemoc. Jo, a pokud tam není žádný závažný důvod, tak je potřeba si sednout a říct, co se děje. No, prostě nebo že já mi už nic neříká, nebo prostě nemám. Jo, a najednou jsme u toho, u té pastorace, kdy ta žena touží po té mužské energii, aby to zažila při sexu, ale s manželem teda ne, jako, protože tam už dávno se všechno nějak jako narušilo. A to je hrozný problém. A není to problém primárně toho sexu, ale komplexně toho vztahu. Akutní zamilovanost, říká Kliveš, trvá 6 měsíců, akutní, Aleš Opatrný říká, zamilovanost je poloviční šílenství.
většinou se s tím zas moc nedá dělat. Jo. Ten náš přítel Primeř říká, no tak když už to nastane, ale teďka pozor, to není jako, toto tady není teďka, není omluvenka, ale říká, když už to nastane, tak aspoň používejte kondom, ať prostě pak manželku nenakazíš. Prostě rozumíte, aspoň trošku používejte rozum, jo? Je to hrozný, ale je to jenom taková ta... Prostě on je takový realista. Brutálně realista vztahu, ale po 6 měsících to přijde. Jako, tady jste u vás statečných žen, který dovedete mít, a já vůbec neomlouvám nás chlapy, vůbec, jako ani z toho. Jenom chci říct si, že se může stát, že jsem nenasypal písek do soukolí, že jsem najednou se zapletl, nebo žena se zapletla. A tak možná je dobrý si říct si, dobře, no tak jako, tak je potřeba teda, třeba ještě, jestli se mi chce počkat, dobře, ale tak to je jenom zase taková, jako, dokud jsme byli svobodní a byli zamilovaní, tak to poloviční šílenství bylo jako úžasné. Horší je, když se dostane v manželství. To je citace, partnerské vztahy jsou primárně sexuální. Problém snění o jiném partnerovi, tady pan Klimeš říká, že je třeba zapnout mozek. Když žena vedle vás usíná a vysníte o jiné chlapy, tak je třeba přesměrovat myšlenky zpátky na ženu a obráceně. A ta poznámka, není to sice příjemné, ale jde to, je zase realistická. To znamená, že... A tam je jako zajímavá, že ta druhá věta, že to snění o nevěře zpravidla předchází vlastně nevěře. Jo, to je to, kdy já vlastně už tu emoci, která tam přijde jako první, líbí se mi, tak já už ji začnu zpracovávat. Jo, a jakmile vlastně to neutnu hned, tak prohraju. Jako nemá úplně smysl s hříchem bojovat, protože prohrajeme. Prostě musíme zdrhnout. Prostě zdrhnout zavčas. A tady máme na závěr aramejské přísloví. Když naše láska planula, mohli jsme spolu spát na ostří meče. Nyní, když naše láska pominula a ochabla, nestačí nám lůžko široké ani 60 metrů. Tak... Asi stojí za to, teda určitě stojí za to, abychom ten plamen jiskření v sobě rozhořeli třeba těma procházkami, jak jsme dneska slyšeli, a jinými záležitostmi, abychom si vzpomněli, co manželce činilo radost a manželovi, co činí radost, že? A šli do toho, protože ten rozum překvapivě se dá použít, aby to pak zafungovalo. Tak vám přejeme, ať se máte hezky, ať rozum používáte a ať je nám všem Pán Bůh milostný.